Růženko, co ti to furt dělají ty pejsci? Tak pojďte, Růžo, pojď. Do kotla vošla. Katrín, není potřeba nic řešit. Žaluje? Pojďte, pojďte. Kde vás mám? Že by si nechal. Počkej, ale já půjdu se zvlát. Je něco, lebo tě zval jablak, já bym pojď. Pojďte, jdeme, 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 jdeme. Pobíješ. Pojď. Tak jdeme. Hodná farvinka je hodná. No? Tak zkusíme tam dole jít ještě dál za ty garáže, tam je si něco není. Že tyhle ty lidi byli takový nepříjemný. Jo, a co říkali? No, jsem se ptal, jestli se dá projít, že jako jo, ale že jsme na soukromém pozemku. Aha. A co tady vůbec jako děláme. A na volno se psema. Jo. Takže si myslím, že to byli Češi asi. Aha. Ne, že byli tak zlí. Vladko. Ty se víc nezlez, pojď. Vládko, tu je kopec, ruky dole, rozbiješ hlavu. Chceš houbičku? Už máš? Ochutná. Hlava nikomu jinému. Jak bys chtěl po takovém vyletě? Ne, ne pište. Sám. Stavím komu děti. Kde? Ty jo. To nevyhrabuji. To nevím, jestli to fálí na vůbec ví to. Kde máme vůbec malou támhle? Ty jo, tohle je taky nebezpečný tady. Ona je nahoře fádlina už? Aha. Taky tam udrž. Máme všechny tři? Na lidi se neptám.
Pozor, nespadne žule, nechopá. Já nespadnu. Já to okamžitě spadnávám. Jo, zamilovaný dopis, že to už hlava nebolí. Doufám, že tam nebudou ti sami lidi a neřeknu zase soukromý pozemek. He, snad ne. Volky, jak si víš. Ale ta řepleč odkorně mám přivázány. Víš? Víš, víš, víš? Víš tam krmalky návrhu, jenom skaločí půjčky. Já prostě nedokážu jít.